Samozřejmě jsem do Kjóta nejel jenom proto, abych jezdil po všemožných místech s anime, ale našel jsem si i pár dní na cestování po tradičních lokalitách v Kjótu. Kjóto je oproti Tokiu mnohem historičtější a tradičnější město obecně. I když na hlavních ulicích najdete paneláky bez problémů, i v samotném centru stačí zatočit do vedlejší ulice a hned se ocitnete obklopení domy jako vystřiženými z historického filmu. Zrovna tak je při cestě snadné narazit na vchod do některého z všudy přítomných chrámů. A zatímco jsem obdivoval pěkné historické brány, najednou mi došlo, že se nedívám na vchod, ale na zadní vrátka. Hlavní brána totiž vypadá takhle. Díváte se na bránu do chrámu Higashi Honganji. Jehož hlavní brána vede přímo na hlavní silnici vedoucí skrz Kyoto od nádraží na sever. A od samotného nádraží se jedná o několikaminutovou procházku. Chrám je centrálou jedné z dvou významných buddhistických sekt v Japonsku a je přes 400 let starý. Na západ od ní najdete Nishihonganji, ve které sídlí ta druhá významná sekta, a pokud umíte pár slovíček japonsky, tak jste si nejspíš odvodili, že jejich jména pochází ze světových stran. Proto se Higashi Honganji, tomu, který je na východ, říká v Kyotu Ohigashi-san, pan východ, zatímco Nishihonganji, ten na západě, je známý v Kyotu jako pan západ, Onishi-san. Z chrámu jsem vyrazil dále na jih na další významnou lokaci, kterou z chrámu uvidíte, na Kyotskou věž. Na jejím vrcholu se nachází vyhlídkové patro, ze kterého můžete vidět nejenom zmiňované dva chrámy, ale například i další chrámy po celém Kyotu, jako například chrám čisté vody, Kyomizudera, nebo svatyně Fushimi Inari, kam jsem směřoval hned poté. Kyotská věž je ideální místo na plánování další cesty, nejenom díky výhledu, ale i kvůli svému umístění hnedka vedle hlavního nádraží, kde můžete najít spojení takřka kamkoliv po Kyotu. Před cestou si můžete vybrat i nějakou tradiční japonskou sladkost v obchodním domě hnedka pod Kyotskou věží, nebo se stavit v místním domu hrůzy, na který lákají japonská strašidla hned u výstupu z výtahu. Pro mě však cesta směřovala o 2 stanice vlakem dál na stanici Fushimi Inari a směrem do místní šintoistické svatyně. Nejspíš turisticky nejprofláklejší svatyně z celého Kjóta, která si však svou turistickou oblibu zaslouží, Fushimi Inari je svatyně odkázaná Inari Okami, božstvu úspěchu, průmyslu, plodnosti, rýže a lišek. Lišky Kitsune jsou jejími posly a už od příchodu ke svatyni vás uvítá několik lišek nesoucích v tlamě řemeslné nástroje nebo trsy rýže. Turisticky oblíbenou destinací však není Fushimi Inari jenom kvůli náboženskému významu, ale hlavně kvůli tomu, co stojí za svatyní. Nespočet bran Torii ve všech možných velikostí tu stojí podél cest k dalším svatyním po celém kopci za tou hlavní. Nemá vám smysl ukazovat, o jaké množství bran se tu ve skutečnosti bavíme, jen procházka pod jednou z menších cestiček, kde jich je snad 1000, mi trvala několik minut a těchto bran tu najdete celý kopec. Nestojí tu však jen tak a původ jejich vzniku vám napoví nápis na druhé straně každé z nich. Každá totiž patří jisté firmě z Japonska, která si ve svatyni koupí bránu Torii a předá tím vlastně peněžní dar božstvu úspěchu a průmyslu, výměnou za slib, že pomůže firmě uspět. Proto z druhé strany najdete jak název dané firmy, tak rok, ve kterém dar předala. Ceny bran se liší podle velikosti, koupit si můžete i malinkaté brány na přívěšcích za pár stovek, ta největší a tím pádem nejdražší se cenou vyšplhá až na 280 000 korun. Takže jestli se vám nedaří v podnikání, třeba je na čase vrazit 250 000 lišce v Japonsku a ona váš podnik s jistotou zachrání. Pokud byste však raději dali peníze na nějaké dobré jídlo nebo pěkné oblečení, po cestě domů se stojí za to zastavit přímo na Kjótském nádraží. U nás v Česku nebývají zrovna nádraží centrem kultury, nebo alespoň ne takové, se kterou bych chtěl mít něco společného, ale obchodák napojený na nádraží v Kyotu je úplně jiný zážitek. Nejenže se jedná o nádhernou budovu plnou 12 pater jídla a oblečení, ale oživují například i představení na místním schodišti. To můžete znát třeba z Oregairu, protože se tu odehrává konec druhé epizody druhé sezóny a srovnání, s kterou jsem vytvořil před 3 lety na webu AM Zone, nebo třeba z filmu Hibike Euphonium. Na druhé straně jsou atrakcí samotné schody, jejichž osvětlení tu každý večer tvoří podívanou tvorbou odrazů, jako třeba tento pohyblivý, na němž se vlak postupně blíží k publiku. Především jsem však na nádraží směřoval kvůli jednomu z vyšších pater, kde se nachází restaurace a u každé z jejich vchodů najdete krásné plastové modely jednotlivých jídel. Občas se mě lidi ptají, jak si vůbec může v Japonsku někdo objednat jídlo, když nerozumí ani slovu, ale proto jsou tu ty modely, které vám nejenom ukáží, co si přesně objednáváte, ale můžete to i ukázat číšníkovi a on nám to přinese. Pro mě však cesta mířila do 9. patra, kde se měla podle mého kamaráda údajně nacházet skvělá restaurace s rámeny. Až na to, že mi neřekl, která z nich to je, protože rámenových restaurací je tu plné patro. Takže jsem si vybral jednu čistě jenom proto, že tam nebyla fronta a měl jsem hlad. Nicméně přesto mi tam vážně chutnalo a o pár dní později jsem se vrátil pro druhé kolo. Den na to mě v Kyotu čekaly dost silné přehánky, tak jsem vyrazil do Kjótského muzea umění, ale ještě předtím jsem se po cestě stavil na oběd v místním tradičním tržišti Nishiki s jedním jediným plánem. Naobědvat se čímkoliv, co bude vypadat zajímavě. Což samozřejmě začalo hnedka u prvního obchodu, kde jsem si dal malou chobotničku na špejli vyplněnou vajíčkem, takzvané takotamago. A tohle byla jenom jedna z prvních rybích dobrot, které jsem na tržišti ochutnal. Japonci jsou pro svoje rybaření známí a můžete si dodat cokoliv od úhořů až po obrovské mušle. Je toho tolik, že to ani nedokážu vyjmenovat. Pokud tam však budete chtít vyrazit kvůli rybám, doporučuju to udělat ráno. Prodavači si tu dávají velmi záležet na kvalitě a čerstvosti ryb, takže krátce popolední byly už některé z obchodů s rybami zavřené, i když jsem kolem nich ještě před pár minutami prošel a byly otevřené. Není tu ovšem na prodej jenom jídlo, i když tu najdete třeba vynikající krabí maso, že vám rybí prsty u nás budou do konce života připadat jako levná náhražka, kterou jsou, nebo pečené kaštany, které před vámi prodejce zkontroluje, jestli vám nedává zkažené nebo nedopečené. Což kdybych viděl v Praze, tak si občas i kaštany koupím tady u nás, protože v Japonsku má člověk jistotu, že kupuje kvalitu. Na druhou stranu vyjma jídla jsou tu i prodejny s tradičním japonským oblečením od nádherných kimon až po deštníky s tradičními vzory. Vážně mě ovšem překvapilo, jak vyjma jídla se tu prodávané zboží prakticky neopakovalo a člověk mohl pořád nacházet nové a zajímavé obchůdky. Při své procházce jsem si úplně vzpomněl na Tamako Market, což je anime od Kyoto Animation zachycující život v jedné z takových tržnic, a skutečně musím říct, že jak v rozmanitosti nabízeného zboží, tak v pocitu spolupráce a sounáležitosti na mě tržnice Nishiki působila úplně stejně jako Tamako Market. Na konci tržnice najdete malou svatyni, ale především možnost zabočit do další z obchodních čtvrtí. Tahle sice už není věnovaná menším obchůdkům, pořád se tu však dají najít krásné věci, jako třeba stylizované držáky na brýle nebo obalit na telefony s tradičními vzory. Prootakuje tu pobočka místního obchodu Animate s anime merchem, zatímco v místním secondhandu s herními konzolemi se dají najít poklady jako Wii U za 50 korun nebo PlayStation 3 za 100. Kdybych měl místo v kufru, tak bez váhání beru. Kjótské muzeum kultury bohužel zakazuje většinu z jeho interiéru natáčet, a tak vám mohu ukázat jedině záběr na sochu Murasaki Shikibu, autorku Příběhu prince Genjiho, kterou jsem ukazoval i ve videu z Uji. Pro mě jakožto studenta japanologie je však extrémně zajímavé vidět naživo všechny ty stejné malby, kresby a relikvie, které se vám ukazují v každé učebnici historie, a v tomhle muzeu je můžete vidět naživo. Součástí muzea je i kino, kde se promítají japonské filmové klasiky, a u vchodu do kina můžete najít výstavu filmových plakátů Kyoto Animation, která tu byla z důvodu nedávné tragédie. Odtud pro mě směřovala cesta zpátky na nádraží na druhé kolo rámenu, a než se s vámi rozloučím, je na čase ukázat vám, co všechno vlastně můžete na onom tradičním tržišti najít.